Tak hele, přesně takhle to nemá vypadat. Úplně ucpaný výměník, neodtejká kondenzát. No, tak jdeme to vyčistit. Tak, lamely mám vyčištěný, potřebuješ k tomu takovouhle špachtli a všechny ty lamely musí být takhle krásně po celý svý ploše kolem dokola průchozí. Trvalo mi to zhruba 40 minut, bylo to zadělané opravdu hodně, ale tady, když to byl výsledek, tak to mělo vypadat. Tak to by ta voda měla úplně bez problémů komplet odtejkat. Velký rozdíl, takže ještě mu teďka vrátíme zašlej lesk a bude jak novej. Fáze číslo 2. Kartáček, hodně vody a takhle krásně ten výměník vyčistíš, takže myslím, že to je velký rozdíl proti tomu, co to bylo. Teď už je kotel plně připravený na další provoz. Další kotel za mnou, tak čau další opravy a nezapomeň mě sledovat.